Ahoj přátelé, tak jdeme na to. Ježíšek už je na cestě a doufám, že máte perfektní vánoční náladu. A jen pro případ, že byste později mohli chtít vrátit ten sedmý pár ponožek nebo ten pěkný ošklivou krátu tety Aněšky, anebo ten příjemný dár od vaše přátelé názuby, stejně názuby nestačí. Pamatujete, že dobrý náhev Seal Mode od Whisky Folio je alternativní skvělá investice. Přeju vám hezký Vánoce a šťastný nový rok.